všechno nejlepší. Dneska, 26. září 2024, má Fortnite přesně 7. narozeniny. No a já jsem si připravil narozeninovou challenge, ve který budu moct eliminovat naše protivníky jenom s věcma, který nám padnou z narozeninových dárků. Vemte si něco dobrýho k jídlu a dobrýho k pití, ať si maximálně užijete tohle video. A pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je alkan_, případně můžete kliknout na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tamhle je můj stylový limitovaný merch a jdem se do toho pustit. Máme tady galaktický Battle Bus. Já jsem se hezky sladil a mám tady galaktický charakter, protože tyhle 7. narozeniny máme do galaktického stylu. Nevím proč jsou zrovna do galaktického stylu, ale OK. Vypadá to jednoznačně hezky a hezky bude, pokud taky dostaneme dárek. Já se teda popravdě přiznám, že jsem dárek ještě neměl, ale měli by padat z floor lootu. A věřím, že budou padat i z čestek. A já si pamatuju, že když točím takovýhle challenge, kde používám jenom věci z dárků, respektive gany z dárků, tak to je vždycky totální pain, protože já ty dárky nikdy nemůžu najít a najdu je třeba až ve chvíli, kdy zbývá, já nevím, 5 hráčů proti nám a nikdy je vlastně ani nikdy nenajdu. Mimochodem, pokud nám padne, to říkám hned na začátku, pokud nám padne Dr. Doom Island, tak si pro něj jdu a challenge dále pokračuje, jako jo. S Doktorem Doomem prostě můžu hrát. Dr. Doom je dáreček. To je dárek vlastně pro mě od Fortniteu. Je celkem škoda, že tady není žádný NPCčko, který ty dárky prodává, nebo který by ty dárky prodávalo. Minimálně ve chvíli, kdy tohle točím, tak ještě ve hře žádný není. Žádný dárek, co tady? Žádný dárek. Zase žádný dárek. No tak to vypadá, že to je klasická taková dárková challenge, kde žádný dárek nenajdu. Zase žádný dárek. To je prostě klasika. Ona bude větší pravděpodobnost, že budu objíždět mapu a najdu ty dárky, které už jsou použitý a budu brát zbytky, co tam ty lidi jako nechali. Přemýšlím, tohle si dovolím asi. Ať najdu dřív nějaký dárek. Žádný dárek. No, co jsem říkal, já najdu dřív použitej dárek. Hele, tohle normálně já si to beru. What? Jo. No! To beru. Sice to nebylo pro mě, ale bylo to v dárku. Doufám, že to není podvod. Úplně. Ne, není. Já žádný dárek stejně nenajdu. Já v to nemám víru. OK, tak to byl docela mailman tohle a já mám docela fine aim, ale co vím, že bylo v dárku, je tohle a to si určitě vezmu. S tím dneska musím vyhrát. Ale co tady? Pojď dárek. Žádný dárek. Jde vůbec vidět tenhle medailonek na mapě? Nebo nejde vidět na mapě? A když ho vezmu, tak já ani nejdu vidět na té mapě, protože mi to nenapíše, že vlastně jdu vidět na mapě. Kámo, ten týpek na mě střílí z vesmíru. Ten týpek našel dárek, 100%, protože má balonky na sobě. Tak pojď, tady musí být aspoň jeden dárek. Nic. Já vypnu tohle video, půjdu točit jakýkoliv jiný a první věc, kterou najdu na floor lootu, bude dárek. Jo, ještě jsem si chtěl tady najmout charakter, který má taky galaktickou tématiku. Artemis? Yes, teď ladíme a ona má jinou galaktickou jako tématiku než já. Galaktický vrep. Já mám žádný dárek, nikde nic. Pojď, teď se spavne Dr. Doom Island a vyhraju, protože mám plán. Mám 15 stěn, 6 shockwaveů, není šance, že by to nevyšlo. Ne, kámože je 9 lidí a já jsem nenašel neotevřený dárek. Teď tady musí být nic. A dárek! Už jsem chtěl říct zase nic, tak pojď. OK. Tak to je dobrý. To je dobrý loadout. Vždycky teda padá jeden medailonek a jedna gana. OK. Já si myslím, že jsme takhle v pohodě. Ještě mě zajímá, jestli náhodou ten dárek... Kámo, já měl jedno, to jsem neměl dělat. Ne, já jsem to úplně podělal. Mě zajímá, jestli ten dárek nepadá ještě z vlajky. Hele, padá to i z čestek, takže musím na nějakou klidnou lokaci, kam nikdo nepadá. Tam mi to zaručeně padne. A dostanu gatekeeper shotgunu a vyhraju to. Tady bude minimálně jeden dárek. Tady. Dobře, tak tady. Úplně jsem to věděl, kámo. Já jsem to cítil. To nevím. Fakt jsem to cítil, že v této lokaci bude dárek. Teď co můžu v klidu prohlídnout. Vypadá celkem zajímavě v tom inventáři. Ty kráso, tak počkej. Já mám nápad. No jo. Ty jo,
Zlatý Scar nám dokonce z toho padnul. Tak to je úplně úžasný. To je úplně úžasný tohle. Dvě gany nám teď padly. No to je bombička. Ne, dobře, ok. Nebo ne, stříní to. Zpasal. Ne, tady bude ještě jeden dárek. Fakt, věřte mi. Tady bude ještě jeden dobrý dáreček. Úplně to cítím. A musím to otvírat ručně. Hezky tu čistku pohladit. Teď. Tak teď. Tady, to je ona. Tohle je ona. Tahle teda, jo, tahle. A taky ne. V případě tahle, kámo, už to není kam odbočit. Tadle? Taky ne, kámo. Je to, ale feeluju to. Tady. Taky ne. Tak tady, to je přesně nad tamtou. Taky ne, kámo, už radši půjdu do zóny. Tady někde bude. Kámo, úplně jsem to cítil. Pojď, zlatý Scar. Kámo, to je jak úplně přesně minulou hru. Jak to? No to není špatný, ale já přemýšlím, jestli to mám hrát, takže budu ve vzduchu a budu outhealovat. To by možná šlo, ne? Jako asi jo. Počkej, nedostanu full damage, ne? Dobrý. Já musím najít minimálně dva medkidy. Kámo, řekni mi, že to je NPCčko. Není to NPCčko! Tak kámo, teď začíná honička. Dobrý, on je tam víc. Pojď, dávej dárek. Oh no. Let's go. All good, baby. All good. Pojď kámo, minimálně dva dárky tu cítím. Tady v téhle místnosti bude. No tady? Ne, taky ne. Tady taky ne. Tak pojď. Pojď zase tady. Ne, tady. Taky ne. No, tak to už je špatný. Tady nebyl ani jeden dárek. Jako naštěstí tu mám zónu, takže já budu moct trutit to pobřeží. Je nejhorším. Tady mám pocit, že jsem viděl něco zlatýho. Kámo. Jau, to jsou oči. Ještě kámo, že mě to neeliminovalo na full damage. Okay, tak co nám padne? Kámo, zase tohle. Ten Scar tu byl, ne? Ten Scar určitě tady byl. Zas pistolka, tyjo. No, není to úplně nejlepší. Ale tři medkiry a budem úplně v pohodě. Dárek. Kámo, ještě že jsem se podíval. Yes, máme brokovnici. I když možná ty SMGčka jsou lepší jak tahle brokovnice, popravdě. Ty krásu, to vypadalo docela hustě. Teď jsem to viděl poprvé, jak se to spavnovalo. To vypadalo jak meteorit z kapitoly 1. Kámo, to takový flashbacky mi to teď dalo. To vy určitě ani nevíte, vás normálně mohl v kapitole 1 sejmout meteorit a eliminovalo vás to. Prostě vám na hlavu přiletěl meteorit a byl konec. Kámo, to je dobrý hráč tohle. Kámo. Ty kráso, to byl najťor, to byl úplně přemotivovanec tohle. Proti němu se vůbec nehrálo dobře. Darmo žrout. OK, baby. První dáreček od Fortniteu dneska. Oh, prosím, ať mám... Ty kráso, tak to mám štěstí. Ještě, že fungoval ten Shockwave. Kámo, ať to týpek obsazuje, ne? Ty kráso, OK. Víte, že jsou tady jen tak na zemi dva nejlepší medailony ve hře? Ale dobře, že ten markovací tady není. Že se to můžu v klidu schovávat. Obsazuje to? Neobsazuje to? Oni to oba dva držej. Já jsem úplnej čorkař Dr. Doom Islandu! To jsem já, baby! Krásně mi to vyšlo! Nádhera! No jdu na tebe, frajere! Jdu si pro tebe! Tak ten musí být tak moc mad! Já mám, abych se nedivil, kdyby to ten týpek lívnul. Ale hraje! Furt jsou proti nám tři lidi! Tak kámo, já ještě vyhraju s dárkem od Fortniteu. To jsem nečekal. Tady je. Kámo, tak pojď, Dr. Doom versus Iron Man. Kámo, týpek radši letí do zóny, to si děláš srandu. GG. V buildech je to mnohem víc efektivnější, jak v Zero buildech, ten Dr. Doom. Tak pojď. Dělej. Tyjo, škoda, ho málem sejmul. Aha, už padá. Můžu jít na zipline? Nemůžu.
GG. Chudák. On to jsem poslední. Tamhle. To je NPCčko. Tak GG. Good game, přátelé. Vysvobodil mě z mého trápení dáreček od Fortniteu. Pokud se vám video líbilo, tak budu moc rád, když na něj dáte like, případně odběr se zvonečkem. Jak jistě víte, můj kód je Alkan Podřídko, budu moc rád, když se ho zadáte před každým nákupem v item shopu. Případně můžete kliknout na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch a se pro dnešek s vámi loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.